tam, jde u zadní tyče. Nikdo nečekal. Nikdo nečekal. Já jsem to čekala. Já se to koupil. Ale už ho Meťu přeběh. Zrovna proti Chvaleticům, víš? Proti Chvaleticům. Takový góla, víš? A jeď! Dobrý. Včera křičela, Kubička tam nedávejte! Ne, já jsem říkala, Kubikovi ne! Ty tam nechoď! Ahoj kopačky. Už jsem měl v ruce kolíkáče v prodejně. No to já si to už trenéru, nemůžou. Nemůžou to mě. Ale pěkný teda. Pardubice Ježíš, on vystřelí půl. Ten balón měl. Můžu projít? Určitě. Já se zvednu, výbor, nemusíte schválit. To byla škoda tohle.